No, takže dobrý den, tady Krusty a to je další díl ze hry Fallout 2. No, jak už jste zvyklí, tak toto je třetí video, jo, z Fallout 2. No, takže my se teďka dáme enter a musíme vyhrát, protože máme takového monstra, jo, musíme prostě vyhrát. Takže jedem 3, 2, 1, go! Tak jedem, no, tak jedem. No, to si poznají, tak, to už bychom měli jednoho skoro. Síček. Já jsem udělal, já vím jeden triček, tak je nitro a bezda. Nitro. Dobrý triček. No. Tak, takže takhle a teďka vezmete. To je jebat. To jsou jebasy. Děť si kolik mám nitra, ten oheň je nitro, jo? A pod tím mám HPčka. Takže nitro. Už je oranžový jak. No, takže teď. Taky kusek. Já jsem debil. Fuck is this? Kurva. Ty vole, to se nacvičuje kolem mě. To jsou česnéci tyž, jak to návsky, vole. To si je neví, jo. Nitro. A teďka 3, 2, 1, do mě narazí. Sečte se? O stovku. No, o stovku. Tiskni zpět. Ha, 100 je u mě, takže kdo mi dá? A my jsme ještě ve hře, no. I to auto je, jak od Kahanka, Dominika, jeho fotr a mama má také auto. Dominiko, se díváš, tak toto je auto tvojí mámky a taťky. Ty vole! Tak jsem v píči. No dobré, tak toto byl třetí díl ze hry Fallout 2, takže já se budu na vás těšit z další série, třeba z CSGO nebo z Fallout 2. Fallout 2 mě baví hodně, takže zatím čau.